Vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a právě začíná 90. díl našeho seriálu Retro. Tentokrát zaspomínáme na mobilní telefon Siemens C75, který jistě mnozí dobře poznávají a troufám si odhadnout, že mnoho z vás jej také před téměř deseti lety, nebo jaké více než deseti lety používalo. Začneme klasicky prohlídkou telefonu s kolem do kola. A můžeme si povšimnout, že telefon byl představen v květnu roku 2005 a z tohoto důvodu tu máme stále ještě pomyslný vrchol miniaturizace, kde je telefon opravdu velmi malinký. Například na výšku měří pouze 103 mm, šířka je 44 mm a tloušťka již příjemných 17 mm. Hmotnost pastového telefonu pak činila pouze 85 gramů. Oproti starším modelům C je zde vidět posun ku předu, kde Siemens zásadně překopal design a i do C řady pronikl vzhled prémiovějších modelů z vyšších řad, jako byla řada například S či M. Tím pádem je C570 trošku hranatější a působí dospělejším dojmem. Napomáhala tomu také samozřejmě barevná kombinace, kde se kombinovaly stříbrné nebo leskle stříbrné prvky s černou, bírou, stříbrnou, a celkově telefon tedy vypadal hodnotněji než jeho předchůdci a dokázal majitele poměrně dobře reprezentovat. Na čelní straně zaujíme displej, který byl na svou dobu skutečně povedený, nabízel úhlopříčku 1,8 palce a rozlišení 132 na 176 pixelů. S ohledem na nějak velkou úhlopříčku bylo rozlišení naprosto dostačující. Paleta barev dokázal zobrazit až 65 536 různých odstínů, což bylo na svou dobu, tedy rok 2005, více než dostatečné. Malý prostor pod displejem se Siemensu podařilo opravdu luxusně využít pro veškeré potřebné klávesy. Pochvalováno bylo, že pro Důležitou alfanumerickou klávesnici zůstalo dostatek prostorů. Jednotlivá tlačítka jsou nejen dostatečně velká, ale současně mají stejný vzhled a stejné rozestupy mezi sebou. To znamená, že na klávesnici se opravdu velmi pohodlně psalo, například i po slepu. Mezi displejem a alfanumerickým blokem se samozřejmě nachází funkční klávesnice. Nemůže chybět dvojice kontextových kláves, zelený a červený telefonek, a v podstatě veškeré ovládání pak zajišťoval pětisměrný joystick. Ten sice nepatřil úplně ke špičce a Siemens si na něm mohl dát více zapracovat, nicméně i tak bylo ovládání pomocí joysticku rychlé a svižné a ve většině případů také přesné. Na zadní straně si samozřejmě všimneme fotoaparátu. Siemens C75 nabízel VGA fotoaparát. Výsledky samozřejmě z dnešního pohledu neobstojí, nicméně ve své době se jednalo o velice slušný průměr, a to zejména v nižší střední třídě, kam C75 spadala. Novinkou v řadě C byla také oficiální možnost natáčet krátká videa, jejichž délka byla omezena zhruba na půl minuty. Nicméně rozlišení 128 na 96 pixelů je opravdu předurčovalo pouze pro prohlížení na displeji telefonu, protože sami slyšíte, že to rozlišení není nijak velké. Vedle fotoaparátu se ještě možná všimnete také takové díry, ale není to díra, je to konektor, je to konektor pro externí anténu, které se mohla připojit v místech se slabším signálem. Doufám si tvrdit, že v roce 2005 už takovou vymoženost asi nikdo příliš využívat nemusel. Zadní byl celý odnímatelný, abyste se dostali k lithium-ionové baterii, k jejíž kapacita činila 750 mAh, což dostačovalo až na několikadenní provoz na spodní hraně samozřejmě nemůže chybit konektor, klasický úzký, který Siemens zavedl již od řady 55, takže zde rozhodně nešlo žádné překvapení. Zastavme se ještě na levém boku, na kterém se zdánlivě a na první pohled nachází, nechází. Nevím, jestli to bude samozřejmě dobře vidět, ale zhruba v této části se nachází okénko infračerveného portu. Pomocí infraportu jste mohli snadno sdílet například soubory, hry, melodie, cokoliv vás napadlo. V tomto Siemens žádného uživatele nijak neomezoval prostředí žádných zásadních změn nedoznalo. Siemens se držel své struktury, ale nacházel se zde třeba také hlasový asistent, nebo respektive taková jeho zjednodušená podoba. Takže Siemens se pokoušel inovovat, pokoušel se o nějakou tu interaktivitu, která samozřejmě v roce 2005 ještě zdaleka nebyla běžná. Za vyzdvihnutí stojí také interní paměť, která činila 10,2 MB a jelikož Siemens C75 nebyl určen jako hudební přehrávač, protože ještě postrádal slot pro paměťové karty, bylo 10 MB opravdu dostačující. O tuto vaně se dělily veškeré soubory, a to jak hudební, obrázkové, tak samozřejmě veškeré aplikace e hry, protože Siemensu C75 nechyběla podpora Javy a mohli jste si do telefonu nainstalovat nějakou další hru. V základu jste našli dvě hry, a to klasické lodě, které známe ještě ze školních lavic, a pak té také závodní hru Speed Chaser 3D. Jednalo se o poměrně povedenou automobilovou hru se 3D grafikou, která byla samozřejmě poměrně jednoduchá a nutno podotknout, že se na C75 trošku nepotkala s výkonem a hra tra neběžela úplně ideálně. Nicméně v roce 2005 jsme telefonu mohli hledat co se odpustit. Jistě jste si také už prostředí všimli, že telefonu nechyběla možnost připojení k internetu, byl zde základní vapový prohlížeč a data se přenášela přes technologii GPRS 3D10. Výbavě se také můžeme vzpomenout na propracovaný adresář, který byl Siemensům vždy sobě vlastní, nechybilo mnoho různých záznamů a velká přehlednost. To samé lze říct si také o organizéru, kde byl přehledný kalendář, který, jak si můžete povšimnout, opravdu velmi dobře využíval nijak velkého displeje a vešel se na něj i ne náhled celého měsíce, ale také do spodních řádků případné události, které byly naplánovány na den, na kterém se se právě nacházeli. Siemens C75 se začal na českém trhu prodávat zhruba na podzim roku 2005 a jeho startovací cena činila 4500 korun. Za tuto částku jste získali skvěle vybavený telefon, který dobře vypadal a samozřejmě i dobře fungoval. Nabízel i v celku moderní funkce, samozřejmě s přehrnutím na cenu. Informací o ceně a dostupnosti tohoto telefonu se s vámi loučím a těším se opět za 14 dní u dalšího dílu seriálu Retro. Naslyšenou.